čtyři výletníky, tentokrát ze švýcarského Davos Klosters, ráje nejen turistů, ale i vyznavačů horské cyklistiky, ať už klasické nebo trailové. Okolí Davos Klosters je obklopené horami, které se tyčí až do výšky přes 2000 metrů a na řadu z nich vás vyveze nějaký ten dopravní prostředek. Například na Weißbujoch se můžete netradičně nechat z Davosu vyvést vláčkem Parsenbahn a dále pokračovat kabinkovou lanovkou na Weißbujgipfel až do výšky 2844 metrů. Švýcarská panorámata si tak užijete naprosto bez námahy. Poctivou horskou túru jsme odstartovali z vrcholu Gočnagrad, kam jsme si nechali vyvést kloster s kabinkovou lanovkou. Krásná horská hřebenovka směrem na vrchol Parsenfurga vám tu odkryje výhledy do všech stran, tedy jak na švýcarské ledovce, tak do údolí Klosters i na Davoské jezero. Co se týká bikingu, je Davos rájem single trailů, kterých je tu až na stovky kilometrů. Tím nejpopulárnějším je Alps Epic Trail, který je zároveň tím nejdelším single trailem Švýcarska. Startuje z vrcholu Jakobshorn, kam se můžete pohodlně vyvést kabinkovou lanovkou z Davosu a před startem tu doporučujeme se posilnit, protože na vás čeká až 38 km dlouhá jízda. Alps Epic Trail, zahrnující i nějaké to stoupání, vás protáhne typickými švýcarskými scenériemi, po divokých stráních i přes horské potůčky až do městečka Filizur. Cestou budete mít vesničku Monstein s vlastním pivovarem, takže se nezapomeňte zastavit na jedno Monsteiner. Samozřejmě tu nemusíte jezdit jen po single trailech. Zpevněných značených cest je v okolí dostatek. My doporučujeme projet se údolím Zertigtal až do nejzazší vesničky Zertigdörfli. Davos Klosters je zároveň destinace nakloněná dětem. Menší dětské hřiště najdete u výstupu lanovky na Rinnerhornu, doslova obří dětské hřiště pak najdete na vrcholu Madriza v Klosters. Tady si děti můžou hrát ve velkém vodním světě, na různých prolézačkách, klouzačkách a starší děti si tu přijdou na své vlezeckém centru na dřevěné věži. V Davosu jsme byli ubytovaní v hotelu Hilton Garden Inn přímo v centru, který nabízí útulné pokojíčky s balkonovým výhledem, bohatý snídaňový bufet, malé fitko a samozřejmě nechybí ani wellness.